Takže nazdar lidi, já jsem Extro, vítám vás u dalšího dílu našeho Let's Play. Opět, jak vidíte, na hru 7 Days to Die a musíme, dámy a pánové, zvolit trošičku agresivnější přístup do téhle z té hry, protože jestli nenafarmíme dost XPček do té 7. noci, pravděpodobně nemáme vůbec žádnou šanci přežít. Dobře, ale tebe možná ještě zvládnu bez zbraně. V každém případě vůbec nám nevadí, že popudíme nějaké ty zombíky, kteří tady pobíhají venku, protože my jdeme stejně dovnitř. Konkrétně si jdeme pro tamhle ten airdrop na střeše, protože jak vidíte, tak je čtvrtý den kolem poledne a to je přesně ta doba, kdy si můžete vyzvednout svůj první patrně svůj první airdrop. Hele, už ti mám plný zuby. Dobrý. Vidíte, občas stačí jenom důrazně bouchnout do stolu a takhle to potom dopadne. A já jsem to udělal dokonce bez bouchnutí do stolu, to je úžasný. V každém případě, jo, jsem se trošku lekl jestli zombie pes, ale dobře, máme nůž. Nechám tě tady, jste teďka momentálně nepotřebuju ani maso, ani kůži, protože obojí máme doma, ale někdy se zase potkáme. Tyhle ty lokace občas mívají naprosto očividnou cestu. V tuhle tu chvíli je to cesta přes střechu. Nechoďte tou očividnou cestou. Snažte se vždycky najít nějakou alternativní, protože ta lokace je připravena na to, na vás vyvalit opravdu hordy zombíků, třeba ze skříní plácnu. Nebo odkudkoliv jinam. Je to během chvilky vyběhnou ven, nemáte šanci se z toho dostat, pokud nemáte alespoň dvě nabité zbraně, jeden zásobník nestačí v této hře. Takže tohle je můj tip do této hry. Dobře, sice jsem říkal, že nebudeme používat luky, ale na tohleto vyčištění toho sklepa je to docela fajn věc. Takže jako kdybychom měli třeba, já nevím, pistoli nebo tak, taky bych se jí nebál použít. Ono, jak říkám, tato verze je trošičku jiná, a to především v tom, že ona snad ani. Škoda, že ona snad ani nepřiláká zombíky z okolí, já mám, když teda střílíte, já mám pocit spíš, že ona vás naopak podporuje v tom používání zbraní. Možná se tím trošku vrací ke kořenu, protože si pamatujete ty nejstarší verze, když ta hra ještě byla taková kockatá, tak přesně takhle se hrála. A od té doby se to změnilo v takový stealth simulátor. A helejte tu, už jde k nám, no jo, to není problém, já vás sesekám stejně jako všechny ostatní. Tak, moc pěkný, možná by to chtělo najít nějaký kus kamene, ať si opravíme tu sekirku. Aha, dobrý, tak Ačko, super, tohle to bychom měli, mrkneme ještě do dalších místností, haha, vidíte je tady, vidíte jak tam čekají, já se jenom rozhlídnu, a to víte, že po mně někdo jde, to víte, že jo, to je vždycky tady v té hře, tak, zkrátka, musíte si obhlídnout nějaký to svoje teritorium, jinak vás dostanou, je to hrozně ošemetný, říkáte si, mám to super připravený, ale ne. Ne, radši si to obhlídnout dvakrát, radši si to obejít, vystřílet to a potom se nestane, že na vás naběhne 20 zombíků během toho, co jste v kuchyni. Jako mohlo by to být zajímavý porno, ale to tady netočíme, takže nope. Žádný takový, žádný bangerang nebude. Tu jak to, že si neumřela? No proto. Tak ještě jednu. Tak to bylo skvělý, tak ještě z druhá zombice. Moc pěkný, tak tohle to bychom měli, mrkneme se, a hele ho, fešáka, tohle je na tom taky dobrý, protože oni vám aspoň otevřou nějaký ty únikové cesty ven, to se hodí, airdrop nám neuteče, nemusíme se toho bát. Oproti batohu, když umřete, ten se predisponuje do 60 minut, což já jsem nevěděl, takže jestli je to informace, co vám třeba pomůže přežít téhle té hře, tak gratuluju, že jste ji právě obdrželi. No tak, ale už lehni. Mám tě dost, mám tě fakt plný zuby, já zase začnu střílet. No, jinak děkuji za skvělou podporu u této série. Dámy a pánové, pokud budete lajkovat, rozhodně budu vydávat ty epizody častěji, pokusím se dokonce, aby vycházely obden, takže držte mi palce, ty palce nahoru hlavně, ať se to podaří. Vážně, pokud bychom se domluvili, že vydáte vždycky palec nahoru, tak já budu vydávat obden max ob 2 dny. Domluveno. Dobře. Tak jo, tady máme další zombíky, takže opět stejná taktika. Kdybychom tohle neudělali, tak tohle to už je pátý, to už je šestý zombík dohromady, který by tam na nás dole vlítnul, a to ještě není všechno, jo, pořád. Tahle ta hra ví, co má dělat, aby to nikdo nepřežil, když se dostane dovnitř. Aha, a tamhle toho zombíka bychom taky neviděli, vidíte ho tam, jak sedí? To ví, že jo, chudáčku jeden, ne. Tak, jeden šíp, druhý šíp, lehni. No ale tak, dobře, ten už bude skoro mrtvej, to bude v pohodě, možná nám otevře i cestu ven dokonce. No, tohle to se tolik nepovedlo, ale nevadí, jak říkám, aspoň to vybojujou, bude to v pohodě. A helej tady! No jo, vy si říkáte, Citro, nevlítni tam. Ne, takhle to nejde, věřte mi, nejde to. Já tenhle ten dům zrovna znám, už jsem ty lokaci byl. Ach, ne, to nechcete. To nechcete. Dobře, stačí vystřelit ten sklep, potom je to nahoře už v pohodě docela. Relativně. Tak, jeden šíp. A druhý šíp. A jsi mrtvá? Nejseš, co? A třetí šíp. Tak, to bychom měli. V tuhle tu chvíli by to mělo být čisté. Já tady mám ještě jeden šíp do zásoby, když tak. A můžeme se teda někudy prokopat dolů. Ježíš Maria, čau fešáku. Já si myslím, že to uděláme rovnou tady. Samozřejmě budeme používat tyhle ty powerful strikey. Nebo řeknu možná
heavy útoky, těžko říct, no v každém případě dostanou nás dovnitř daleko, daleko rychleji. Jo, mimochodem, nevím, jestli jsme společně už byli u obchodníka, ale našel jsem, kde je obchodník, protože minule jsem si na to stěžoval, že mě tam questy nedovedly, mělo by to být konkrétně tady. Nakonec jsem si založil právě alternativní safe, abych tady nehrál za kamerou a proběhnul jsem si tenhle ten seed, protože jinak bychom na to asi nepřišli a obchodník by nám vela chyběl. Dobře, za chviličku jsme vevnitř, možná by bylo dobrý rozdělit si skill pointy, hele je fešáky, ale já se vás fakt nebojím, jako mám vás plný zuby. Tak, dobrý, hele a ten byl ze sklepa, viděli jste v něm ty šípy a ty jsi taky ze sklepa. No tak to je skvělý, kdyby to takhle bylo jednoduchý se všema, tak ta hra celkově není tak složitá. Tak, moc pěkný, vrať mi šípy. Dobrý, vidíte, oni vám to ještě vrátí, to jsou hrozně dobře vychovaní zombíci. Máme další skill point, všimli jste si? 4 skill pointy, to je úplně úžasný. Dobře, co budeme využívat nejvíce, asi samopal, takže si dáme nějaký bodíky do automatic rifle. Tohle to by mohlo být fajn. Teďka by to chtělo bodík do minera, ne? Možná do těch powerful útoků. Víte vy co? Dáme si, ať nám ty powerful útoky berou méně staminy a dáme si to ještě jednou. Teďka by to mohlo být dost dobré. Vždycky si oblíněte perimetr. Zabere vám to sice 5 minut navíc, hej, ale aspoň vám něco kryje zadek, když už nic. A to právě ta úniková cesta. Tak opět teda, jinak našli jsme chemistry station, což je super. Takhle a víte vy co, já si myslím, že takhle je to v pohodě, jde si na to stoupnout, jde, takže tudy můžu kdykoliv vyskočit. Super, tím pádem já tady ten blok ani nebudu nechávat, pamatuji si, kde to je. Tak a obhlídnem to tady, tady nespí nějaký zombík? Ne, je to v pohodě. Myslím si, že jsme je tady dole vymlátili všechny, takže fajn začátek pro naši lutící výpravu. Tohle bychom měli něco v chemistry station a super, tenhle ten blood drain kit se hodí rozhodně. I když zatím teda nic z krve nekraftíme, ale časem určitě začneme. Víte co, budeme vybírat tyhle odpadky. Co pak to tam leží? Jo, můj šíp se tady zapích, no to je super, ještě se mi vrátí nakonec. To je krásný. Tohle je super věc, skvěle, že jsme našli přímo ty muffled konektory. Ty způsobují, když se dáte do brnění, že jste tiší, že vám jakoby méně cvaká ta plátová zbroj o sebe. Vlastně je to taková, já nevím, já bych to trošku popsal, tady myslím, že je loot. Není tentokrát, já si myslím, že tady bývá takhle. No to nevadí, v každém případě jsou to takový kusy, já bych řekl skoro molitanu, které to všechno změkčují. Dobré, vybereme to tady, protože čím dřív snajíme, tím dříve budeme mít více staminy a to je přesně to, co si zasloužíme. Novida, skvělý. Tak, jus, my nemáme ale vodu, tak jsem nemusel jíst zrovna to chili, no jsem to ale trouba. Nevím, jestli má cenu jíst takhle rychle za sebou, ale co má cenu určitě je rozlížet se v této kuchyni, protože všimněte si, že třeba tady bych nechal úplně zbytečně batoh a teprve ve chvíli, kdy to rozmlátím, tak se k němu dostanu. Jako, ta hra je tak neskutečně promyšlená, ten looting je, je to prostě skvělý, je to fakticky skvělý. Tohle bychom si mohli vylepšit, ale to já už jsem udělal u téhleté pálky, takže nope, asi to skrepneme spíše. Myslím si, že další zbraň nebudeme potřebovat, zase tolik jich mlátit po hlavě snad nebudu. No uvidíme, mlátit budeme hlava nehlava, něco z toho bude. Tyhle ty neoznačené krabice můžou obsahovat třeba záchody, nebo třeba jenom gauč, nebo tak. Nemusí to být nic úžasného, tentokrát je to ventilačka dokonce, takže spíš přednostně rozbíjejte ty s tím logem. Kdyby se mi za chviličku vybila kamera, tak se omlouvám, já už jsem něco před tímhle natáčel, ale mám tady druhou baterku, tak to jenom vyměním a mělo by to být v pohodě. Můžeme to opravit? Super, samozřejmě jsem si připravil nějaký ty kamínky. Bezva. To je radost s tebou spolupracovat, Citrone, když si to připravíš, tu epizodu, to je vždycky fajn. Opět žádný loot a kdyby jsme vzbudili nějaký zombíky, tak o sobě dají vědět. Hele, tohle to ještě musíme vzít a... No, super, našli jsme odpadkový koš skrytý. To je bezva, někdo se tady stydí za to, že vyhazuje léky. Dobře, to by bylo všechno. Mohl bych vylít tudy až na půdu, ale nebudu to dělat, spíše půjdeme postupně po těch patrech a navíc když jsme si téměř jisti, že nám tady zombíci vyčistili cestu. Nabijeme si ty lepší šípy a tenhle ten dokonce skrepneme a z tohohle uděláme další, neuděláme. Dobře, zatím to nebudeme skrepovat, necháme to tak, co ale s jistotou můžeme použít, tak je tenhle ten svitek, který by nám teda měl odemknout nějaký ty slotíky navíc. Těžko říct, ale v každém případě bylo to na tenhle ten perk, takže v něčem nám to jistě pomůže. Ono taky vás zpomaluje to, kolik těch políček vlastně si zaberete, že jo, takže možná ten tohleto zvýšení perku dělá akorát to, že ve výsledku vás to třeba nespomalí tolik. A i to by nám někdy mohlo zachránit zadek. Tady bacha, tady je mina. Wow, tady čekali dvě dokonce. Jo, a to by si člověk ani nevšim. Dobrý, prostě bych tam vlítnul a bylo by to. Teda on to není problém, pokud máte nabitej samopal, jo? Jistota je nabitej samopal, ale...
proč nutně střílet hnedka? Vidíte, kolik zombíků bych probudil? Jo, jako střílet je dobrý nápad, když jste v úzkých, to se toho rozhodně nebojte. Ale v jiném případě si to ještě je dobrý rozmyslet. Tak tuhle tu tetu mlátíme, jinak víte, co máte napsat do komentářů samozřejmě, když vidíme tohleto zombíka. Mě fascinuje, že oni si ani nevšimli, že nějaký jejich kolegové zombíci kolem nich prošli a hledali mě. Prostě jenom kam jdete, tady se spí. No, ale tak nevadí, lepší než kdyby je vzali sebou, že jo. Na druhou stranu já bych teďka jenom zavřel dveře, nebo bych to zabarikádoval, nechal bych je venku. Dobře. Tohle bychom měli teda, tudy se nahoru nedostaneme a nakonec stejně budeme muset po žebříku. Ale dříve jsem to tu chtěl vyčistit, protože kdyby se nám někdo podlahou podkopal třeba, jak to říct, pod naše lehce zranitelné nožky, nebylo by to dobré. Tak, jinak kamera byla vybita. Já dojdu k tomu žebříku, vyměním baterku a hned jsem u vás. Napadlo mě, že než vylézt až na půdu, tak bych možná radši mohl ještě zkusit tenhle ten, ale no tak, takhle jsem to nechtěl udělat, ale dobře, tenhle ten alternativní způsob, ne léčby samozřejmě, to vás může stát víc než jenom herní život. Tak dobrý, a dostaneme se nahoru. Vždycky zavřete dveře a vyčistěte nejdřív skříně, já jsem naprosto věděl, že se tohleto stane. A to není jenom v tomhletom domě, jo? To je ve všech domech v 7 Days to Die. Dávejte si fakt na to pozor, kdybych tam šel, do toho mi vlítla sestřička do zad, budu z toho asi nadšenej. To ne, mimo jiné, nemám sestřičku, takže bych byl asi i dost překvapený. Teda zdravotní minimálně určitě ne. Dobře, na kaši je taková sestřička. Tak to je dobrý, já jsem babička, on je sestřička. No to je tak různý, já ho pořád napakuju. Nebo snažím se ho pořád napakovat nějakým jídlem. Dobře. Dobrý, jdeme dál, vždycky udělejte trochu randál, ať víte, co na vás jde a nejde. Tak, protože je lepší, když ten zombík přijde sám, než kdyby náhodou třeba stál za rohem a vy jste kolem něj prošli, on vás rovnou fláknul. A hele, další skříň, tak polez. No jo, dokonce dvě, to by se vám líbilo mě dostat. Tyjo, tolik sester, panečku, kde to jsme? Pane Čechové, a není to málo? Tři sestry tady jsou, no tak to vidíte. Tak, vidíš, to byl Anton, jo, Pavlovič Čechov, říkám to dobře, skvělý. Myslím si, že se vybavíme tou pistolí, protože tyhle ty náboje sice hodí do SMGčka, ale ta pistole má snad i vyšší damage, ne? Má, takže pokud nepotřebujeme rychle střílet, tak budeme radši pistolovat. A když si potom mimochodem dáme třeba i bodíky do toho Gunslingera, wow, tohle bychom mohli otevřít. No, to bychom mohli, ale já to mám bohužel rozbité. No, v každém případě, teď si nejsem jistý, jak značím safe, ale pár jsem si jich tu připravil, jo, jasně. Trošku jako Pantheon. Takže takhle a safe. Dobrý, a sem potom někdy zaskočím. On je teda skoro v každém v domě, ale hej, proč se na to nepodívat? Tady už všechno dobrý? Jep. Tady taky není dobrý to prokopávat. Pro jistotu to radši přeleste, anebo aspoň nakoukněte, protože občas zatím čekají zombáci a nechcete je probudit, rozkopnout to a schytat třeba od nich nějaký ty cucáky. Jako, ať máte jakkoliv neúspěšný sexuální život, věřte mi, že cucáka od těch cucáků rozhodně nechcete. Jej, mě se maličko posunulo to nahrávání. No, tak teď jsem si posunul tu webku zpátky. Citrone v postprodukci, koukej to vyladit, ty kůželína. Teda kůrolína, že jo, no to je s citronama trošičku jinak. Málo šípů, takže pistolujeme. Blbý je, že zombíci přijdou i ze zhora, ale myslíš, tak můžeme dovolit při... Vás ještě zvládnu, ale jinak začneme samopalovat. Mám toho dost. Tak, moc pěkný. Hlavně se naučte ty jejich movesety, protože když je trefujete takhle do hlavy, tak je to obrovská výhoda. Kdo by to byl řekl, že jo, po tolika hodinách strávených s Walking Dead seriálem. Sleduju tu novou řadu a není to tak hrozný. Nebo takhle byly i horší série. Tak, tohle, trubky ne, trubky si necháme, ty budeme potřebovat. Tohle to oproti tomu už nepotřebujeme a z tohohle taky asi teďka nic nevykraftíme. Však já stojíš, tak potom uleju sám. Ono stejně tady, když lootujete auta, tak se dostanete hrozně lehce k šípům. Nemá to cenu si je takhle schovávat. Tohle to už jsem vybral a už tady jinak nic není. Dobře. Aha, skříň, jo, vidíte to. Tak pojď. No jo. Pozor na to, ale nemusí být jenom ve skříni. Oni můžou vylíst fakt jako spoza skoro rozbitých dveří, jako jsou například tyhle cty. Aha, a zamčených ještě k tomu. Vidíte, já bych do toho začal rubat a hnedka by do mě rubla ta tadyhle z pravý skříně, anebo z levý, nebo to kam se koukáte a ve které místnosti žijete. Tady je to bezpečný očividně, okouknout hlavně všechny rohy, než začnete dělat blbosti. Dva sejfy tady jsou, a truhla. Ducktape může se hodit, my si určitě vyrobíme bicykl, protože to není zase tak drahá záležitost, když se na to kouknete. A na to potřebujete celkem 4 ducktape, tuším. 4, no, což s tím, co máme doma, by mělo nějak dát.
No jinak, přesunul jsem všechny věci na to parkoviště, o kterém jsme se bavili posledně, jestli jste tu epizodu viděli, a už mám skvělý plán, jak přežít tu sedmou noc, takže moc rád vám to vylíčím, jakmile to tady dolutujeme. Ještě jedna knihovna. A chtělo by to taky rozsekat tenhle ten gauč, protože z něho padají, pokud se nepletu. Jo, kůže, skvělý. Něco máme doma, ne že ne, ale tak proč to nepobrat? Tohle to nezahrnuje žádný zabíjení srnek ani střílení, takže hej, to vlastně nikomu neublíží. A alespoň bude větší odbyt pohovek, že jo, když jsem zase nějakou zničil. Vytvářím nedostatek na tom trhu. Přemýšlím, co udělám. Better barter by se mi hodilo určitě, ale až potom. Najíme se, jednak nám to ušetří nějaký místo v inventáři a druhák získáme staminu navíc. Tak tohle to můžeme skrepnout. Physician, Skull Crusher, to si klidně můžu přečíst. Tak, a prozatím asi stačí. Tohle to můžeme skrepnout? No blbý je, že jako já to nemám moc jak využít. Jinak, tohle to je ta místnost přesně, kam byste vlezli, kdybyste šli horem. Fakt nevím, jestli bych to zvládnul tudy, ale mám takovou zkušenost, že když to designovali, tyhle ty destinace, nově přidané, já nevím, asi těch 125 nebo kolik jich tato verze přidala, tak naschvál nám vždycky nechali nějakou jednu cestu a je to takový podezřelý, že by to měla být ta správná, takže za mě nevěřte tomu. Hrášek, miluju hrášek. A nemusí to být nutně Bonduel, já mám rád i takový ten třeba Penny hrášek nebo tak, jo, s tím slaným nálevem, ale Bonduel je Bonduel, pravda. Jo, sponsoring on Bonduelu, to by bylo super. Tak jo, tohle to bychom měli. Teď bychom se měli podívat ještě nahoru, což pokud se nepletu, by mělo jít, pokud rozsekám tyhle ty krabice. Ale jen tak odhaduju vzhledem k tomu, že tamhle je škvíral, toho jsem si všiml až teď, že jsem byl v tom sklepě. A sakra, tohle to bude náročné. Je tady i skill, dokonce myslím, že se jmenuje Ninja, nebo tak nějak, který vám údajně umožňuje, já nevím, jednak skákat z větší výšky a nic si neudělat, nebo si jakoby z jakékoliv výšky nezlomit třeba nohu, což se může hodit, ale druhák on by vám možná měl umožňovat i prolézat potom tímhletím jedním blokem a to by bylo skvělý úplně, protože zombíci neprolezou, ale byste jim mohli úplně v pohodě utíct. Tady by na mě byl hrdý, rozhodnopádně. Je dobře, že do toho rubu, protože jestli nade mnou někdo je, tak ho aspoň probudím. To je moc, moc, moc dobře. Musíme si potom sehnat nějaký lepší nástroje. Dokonce si myslím, že jsem tady i viděl obchod s nějakými working tools nebo construction tools, takže kromě nějaké hřebíkovačky, se kterou se bude určitě málo efektivně, ale dost cool zabíjet, tak bychom se mohli dostat i k takovýmto věcem. V tuhle chvíli vím, že tamhle to vede do toho prvního patra vyčištěno, druhý patro vyčištěno, pro mě neexistuje přízemí, první patro, hotovo, tak teďka už můžu střílet. Což nevím, jestli bude nutně, ou! Dobrý. Což nevím, jestli bude nutně výhra. Co se nábojů týče, tak určitě ne, ale to mi jistě... Aj, tak rajta, přebít. Ale no tak. Nevá, krvácení vyřešíme, kdyby bylo. Dobrý. Tak, zavřít dveře, to si vždycky nechte takovou pojistku. Přebít. Moc pěkný, otevřít, zastřelit. Aha, teta, vy už jste tady sama. A to mě mrzí. Vidíte, že z takový situace, kterou bychom normálně nezvládli, jsme ve výsledku díky tomu, já nevím, samopalu, což teda by člověk asi čekal, ale jenom 1,5 zásobníku vyvázli docela snadno. To je cool, ale necháme si, co máme u sebe, teďka už nás to nezatěžuje, tady už zombíci snad nejsou. Nikdy neříkejte nikdy. A nikdy neříkejte nic definitivního v této hře, protože ona dokáže překvapit. Teďka by se mohla propadnout podlaha, kdybych to neměl dole vyčištěný. Zle by mi bylo. Něco tady? Ne. Občas takhle na střechách bývají vlci, jo, tady nefungují spawny tak, jak by měly. Myslím, že jste to mohli vidět i u Vedryho a u Baxe, tak si na to dávejte pozor. Tady bych úplně čekal, že něco vyleze na mě ještě ze zhora. Fakt bych to čekal. Takže co udělám je, že jednak si dám tyhle ty bandáže, abych si zvýšil to maximální zdraví. Druhak si dám něco k jídlu, abych se healoval. Tak. Ještě tenhle ten. Tohle to skrepneme. Vodu si dávat nemusíme, protože tohle to bylo i s nálevem, super. Můžem nosit? Můžem a nechcem. Tak, a prohlídnem to nejdřív nahoře? Prohlídnem to nejdřív nahoře, já fakt ničemu nevěřím tady v té hře. Kuk. Oh, mega, tady je úplný skladiště léku. To se nám fakt hodí. A teoreticky už tady nemají kde být zombíci jinde. Teoreticky. Hele, jak se ta postava sama přikrčí. To je hustý, to je cool. No dobře, ale vždycky očekávejte past v čemkoliv v této hře, věřte mi. Tady se to může podělat během chvilky.
A proto je to tak napínavý a je to dobře. Opravdu je to krok kupředu. Ty lokace, jakých je více, tak se hůř pamatují a jsou rozhodně zajímavější. Máme antibiotika, což je bezva. Myslím si, že jsme neměli teďka na skladě nic jako med. Možná jsem tam měl nějaká herbální, ale ty jsou s vedlejšími účinky. Takže jsem rád, že máme lepší alternativu. Respektive tam to byla alternativa tohle. A ještě k tomu dost neodhadnutelná. Jako víte co, že vám to pomůže od zombifikace, to je super, ale jestli dostanete průjem, tak to fakt nechcete. Wow, dobře, ok, ani nemusíme frakovat k tomu, aby jsme se dostali k oleji, respektive možná k ropě, což je super. Hlavně neříkejte oil na hlas, jinak přijdou Američani. Tak, opravíme to, vyhodíme a sekáme dál. Tak, protože pod tím je samozřejmě taky bedna, na to nikdy nezapomeňte a ještě se mrkneme za to, protože by bylo jako docela chytrý za to schovat něco. Myslím, že málo kdo by to rozkopával a obešel. Tak, wow, military glove. Dokonce gloves, takže dvě, super, no tak to si určitě nasadíme a military boots ty už máme a tyhle ty jsou trošku lepší. Tak tyhle ty skrepneme, ne, vezmeme je pak, když tak prodáme. Nevím teda, proč je to v bedně s pilulkama, ale hej, proč sakra ne, asi potřebuje i doktor nějakou tu dobrou ochranu. Tak, třeba to byl nějaký polní felčar, můžeme vzít, tohleto ještě pro jistotu rozsekám. Snad nám to nepřijde nějak nudný, mě to naopak přijde dost napínavý, protože nikdy nevíte, ale... Ale kdybyste chtěli, abych zrychlil, nebo abych tyhle ty věci stříhal, což by byla škoda, když tady je tolik nových lokací, tak dejte vědět, určitě přizpůsobím to vám. Aha, a tady? Ne, nikdo tu nesedí. To je fakt podezřelý, ale dobře. Baterka, proč ne? Dá se myslím přidělat na helmu, ale tuším, že to je nějaký upgrade, že jako to nejde defaultně. Skrepneme, jinak tohle je super taky, že máme. Skrepneme. Nebudem skrepovat. Kafe vyhodíme, lopatu vyhodíme, pic, můžeme prodat, když už nic jiného. A něco tady? Wow, brnění, no tak tohle to je nejlepší nález, co jsme asi mohli teďka učinit. Wow, a je to o dost lepší. Ne teda ve všem, vidíte, že nám to trošku snižuje mobilitu, ale za to je to lepší teda armorování a ještě k tomu nějaká ta efektivní rezistence, tam je navíc to nějaká nová věc, co jsem normálně neviděl. A já jsem ani neokomentoval, že tady máme i Magnum. No tak to je super, a to nemyslím ten úžasný nanuk tentokrát. Wow, no tak to je bezva. Sice s tím asi nebudu dost přesný, ale budu se cítit jako Rick Grimes. No, dobře. Tohle bychom měli mít asi vykradené, snad jsem tady nic nenechal. Pokud jste třeba někde viděli nějakou, já nevím, tapetu, co se odchlipovala, já jsem si ji nevšiml, dejte rozhodně vědět. A nechám to tady a jdeme pryč. Zbývá nám tady poslední část domu, pokud se nepletu, a to je tahleta. Jo, a tady je ještě taška zadarmo. Aha, baterka navíc, no proč sakra ne? Můžeme si dát klidně tohleto, ať se nám lépe obchoduje, protože stejně teďka půjdeme k obchodníkovi. Tak jo, já to střihnu a až budu u něj, tak to všechno prodáme a budeme mega bohatý. Fú, ani nevíš, Joel, jak tě rád vidím, ty kluku jeden, teda ještě tě nevidím, ale jo, dobrý, má otevřeno. Teď se to mohlo ještě zvrtnout, že mi ho třeba sežrali zombáci, ale jsem hrozně rád, že tě vidím. Říkám, je to kousíček od místa, kde bydlíme. Mimochodem, tadyhle je banka, takže jakmile budeme mít nějaký dobrý krumpáč, okamžitě to tam půjdu vybrat, protože já nevím, kolik tam je sejfu, nějakých 12 asi, tam si přijete na fakt pěkné zbraně. I když my s tím Magnumem teďka, myslím, že jsme na tom dobře. Myslím, že i nějakýho toho ferála bychom dali, ale ideálně žádnýho nepotkat. Samozřejmě. Tak jo, novinka tady je, jak jsem říkal, že vám můžou NPCčka dávat práci, takže já si rovnou nějakou vezmu, vidím, že nejblíže je tadyhle nějaký fetch, pravděpodobně nějaký, já jsem myslel trošku, že to bude spíš hatch, že někam třeba vlezeme nebo tak. Zkrátka, je tam nějaká zásilka, kterou máme vyzvednout, nějaké věci, které se Joelovi asi ztratily. Ale nejdříve prodáme všechny věci. Tipněte si, kolik budeme mít peněz, jo, schválně, tipněte si, já typuju takový 2000, abychom mohli mít. Si typujete víc nebo míň, máte šanci to tam ještě napsat. Otázka, když prodám zbraň, dostanu náboje? Dostanu, ok, to je dobrý, takže je nemusím nejdřív vybíjet. Ono to teda není nějaká náročná věc, jo, ale... Dobrý vědět, oh, čistý alkohol, proč jsem to nepoužil, když jsem sem šel, bych měl víc staminy, aspoň tuším, že to tak funguje. Hej, prodat klidně, nezájem, tohle si necháme, ty konektory, myslím, že nejsem zase teďka tolik slyšet, ale jo, tak je to recipe, dobře. Pistole je lepší než naše, takže tuhle tu prodáme, jo, on už nechce ani pistole, no dobře. Určitě si od něho koupíme Forged Iron a mimochodem prodáme mu ještě... Asi ty sklenice třeba, těch máme doma teďka mega moc, takže to není úplně potřeba, tu barvu mu můžeme prodat, zbytek nepotřebuju, tohle bych ti ani prodat nemohl očividně, uhlí, vem si ho, co takový věci, co fakt nepotřebujeme, antibiotika si necháme, ten alkohol zatím ne, spíš se nám hodí prachy.
Tak, Magnum ne, Hunting Rifle doma máme, takže to můžeme prodat, pistoli doma sice máme, ale jo, tak jo, on už ani nechce vlastně, jsem zapomněl, SMGčko doma máme, to bychom mu taky mohli prodat. Jo, prodáme ho, máme doma, jo, nezáleží na tom, najdeme lepší zbraně, opravdu, stačí si vylepšit jenom nějaký ty lootovací skilly. Tak, co si musíme koupit je určitě Forged Iron, protože my zatím nemáme pec a nemáme si čím opravovat nástroje, takže koupíme aspoň 3 Forged Irony, jinak máme dokonce 4000, což je super, a koupíme steel. 26, to koupím, to je dobrý a koupíme všechny ty Forged Irony. Tohle to se fakt vyplatí kupovat, nevím teda jak v této verzi, ale vždycky to tak bylo. Tak, co jsme si mohli koupit jiného, to je dobrý se podívat předtím, než utratíte všechny peníze. V podstatě nic, asi. Shopping cart. Hádám, že nějaká součástka třeba na motocykl nebo tak tady asi stejně nebyla, nebo cokoliv takového, takže o nic jsem nepřišel. Takový typ ode mě, neprodávejte náboje, protože vážně se vyplatí, když to radši vystřílíte, aspoň si ušetříte čas. A čas, dámy a pánové, krom toho, že to jsou peníze, tak čas je hlavně čas, to je to nejdůležitější. Čas potřebujete kdykoliv, ježišmarja, to jsem nechtěl ani, kdykoliv se chcete připravovat na tu další vlnu zombíku. Dobře, kde máme ten quest? Quest je tady a tady už jsme dokonce i byli, což je super. Můžu běžet? Když skrepnu pár věcí, tak jo, já tam dojdu a ozvu se vám. Dobře, musíme se dostat k zásobám, které tu jsou někde schované. My to samozřejmě máme nahoře na radaru, ale nevíme, kde přesně to je. Jediné, co si pamatuju o téhle budově, je, že když tady se skočíte, tak tam je, myslím, matrace. Myslím. Tady není matrace, ale je tady postel, dobře, tak možná je víc typů budov. Zase, když tam skočíme, co myslíte, že se stane? Okamžitě vyběhnou od někud zombíci. Jsme připraveni? Nabito máme, to je strašně důležité, zkontrolujte si, jestli máte nabito. Aha, hele, vidíte tu skříň, jo? No, já to nechám zamčený a připravím si jejku, já nemám framey. Sakra, uděláme 3 framey minimálně, 4 radši pro jistotu, nechci tady skončit jako blbec zavřený, tak a vyzvednem tyhle zásoby. Většinou jsou za obrazy, nevím, jestli můžou být jinde. Tak. A ježišmarja, pryč. Aha, to není zase tak jednoduchý, jak tak na to koukám. Dobře. Nebudeme prozkoumávat teďka zbytek toho domu. Cože, to na tom nedrží? OK. Tak tím pádem to uděláme takhle a sakra, chybí nám ještě jeden frame. Bylo by fakt nepříjemný mít pod sebou zombíky, co si to teďka podkopou. To by bylo fakt blbý. No, v každém případě, dámy a pánové, já si myslím, že tenhle ten quest odevzdáme až příště, protože při odevzdání questu dostanete možnost vyzvednout si právě u obchodníka nějakou nejenom peněžní asi odměnu, ale právě nějakou odměnu ve vybavení. On vám dá na výběr třeba mezi nějakým, nevím, krumpáčem dobrým a třeba armorem nebo tak, ale to uvidíme až příště. Já okamžitě po této epizodě jdu nahrát další, takže palcujte, prosím, sdílejte, budu moc rád a já si pospíším, co nejvíce to bude. Mějte se a čau čau! Jsem rád, že máte rádi to, co dělám. Jste skvělí.